Čau, já jsem Jonas Vek, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video z našeho Berserkra. Ano, poslední dobou budou asi vycházet hodně videa z této postavy, protože máme tady co dohánět, protože podzemka, který vlastně vyšel minulý rok, tak tady vůbec nemáme vyklikaný a je to právě Dům hrůzy, je to právě tady třetí liga superhrdinů a potom se nám ještě otevře i tohle dojo hrdinů z dětství, kde by nám tam měl padat pak nejvíc XPček, na to se těším úplně nejvíc. Každopádně dneska se podíváme právě na. Vidím to, že asi na Dům hrůzy se podíváme a příště si dáme třetí ligu superhrdinu, ať to máme kompletní a ať máme to zdokumentovaný, ano. Můžeme teda i na něco zaútočit, tady klidně třeba na Tunel banku, toho hráče si dokonce i pamatuju, když jsem tady klikal dřív. Takže uvidíme. Paráda, dali jsme ho. Parádička úplná. Jinak jsem na novém cechu, jmenuje se Volk is Hell, ano. Jsme čtvrtý na serveru, máme nějakých 973 rytířů, takže úplná parádička. Myslím si, že to není vůbec špatný. Vím, že dřív jsem býval i v tomhle cechu, v tomhle druhém, ale tam se asi úplně tak nepodíváme. Hlavně tady máme 420. Nejmenší level s tím, že my jsme 404, ale troufám si říct, že až vyklikáme všechny tyhle podzemka plus až nám popadají i ty stěny. Ty padají od kolikátky, to mě dneska zajímalo, protože ty ještě nemáme ani otevřený. Tohle je od 320, 350 a 370, OK, tak to si zase poklikáme někdy jindy, až nám to popadá. Tak jo, to se těším. Takže jako vidíte, že tady jako toho popadá ještě jako mega hodně. Takže doufám, že vás to bude bavit. Budu moc rád, když na tohle video hodíte like, popřípadě pokud jste tady nový, budu moc rád za odběr, protože odběr jako ten fakt potěší. Tak, můžeme tady kliknout hodiny, to je taková moje rutina, to udělám vždycky jako první. Málo kdy mi teda padne něco dobrýho, dneska to vypadá, že se zase moc nepoštěstí. Klidně mi napište, jestli máte věštěstí na kostky. Já budu rád za každý komentář, takže fakt nebojte se toho, napište něco. Poslední dobou těch komentářů moc pod videemi nemáme. Většinou tam je taky jeden komentář, což no, je trošku bída. Chtěl bych trošku rozjet tu debatu. Tak koukám, že nám padlo velký nic, takzvaně. Třikrát poraz Skořápkaře, ale to bychom mohli. Co? Já vám ukážu moji nejlepší strategii, jak porazit Skořápkaře, jo? Jakože nejrychleji. Aha. Tak asi neukážu. Co je? Se mnou nějak nechce hrát, OK? Zadáme goldy. Nemůžu nic kliknout, jo? Až teď. Dobrý. Tak, jakože... O, to má nějaký loadingy, what the fuck? Až teď, jo? To mám já jenom tu chybu, nebo... Já prostě vždycky klikám jenom doprostřed. Teď to ukazuje, že nemůžu ještě kliknout. A tak můžu. VTF, tak to nechápu vůbec. No, nevím, jestli tohle ne... Jo, už to funguje, jak má pecka. Prostě klikám vždycky jenom takhle doprostřed. A když to nepotřebuji, aby to padlo za sebou, tak ono to funguje docela rychle. Ale koukáme, že teď to v prostředku moc nepadá. OK. Pojď. No teda, kdybych klikal doprava, tak by to už padlo. Hej. Pojď. Ty co je s tím skořápkářem? Proč nemůžu jako... Halo? Prosím pěkně, já si chci zaházet kostky. A nebo taky ne. A, hospoda, paráda, konečně. A, už to máme splněný, jo. Dobrý. Hej, tak to jsem nepobral solidně, jako... Měl jsem to nějaký celý zabugovaný, ale to je druhá věc, no. Mně přijde, že ta hra poslední dobou je taky dost zabugovaná. To je taky, proč jsem já se poslední půl rok moc neklikal. Jo, vidíte, tady jsem prodal i tam, on se prodal až teď. Pecké. Můžete mi dát vidět i v komentářích, jestli máte stejný problém jako já. Jestli vám to jde takhle pomalu. A nebo jestli to je fakt třeba i tím internetem, netuším. Každopádně tohle podzemko jsme sundali jak nic, tady by mohlo i popadat trošku víc XPček.
To bych se vůbec nezlobil. XPčka by se určitě hodily. No, kolik dostaneme teď? 27 milionů, OK. Z tohle dostáváme podle mě tak dohromady takových 300 milionů možná, jo. Což je jako fajn, ale je to pořád takový jedno podzemko, no. Ale jakože dobrý, jakože nestěžuju si. Určitě fajn. Tak, jakože měli bychom 18 celý úplně v pohodě, protože jsme na tom levelově dobře. Můžeme tady zautočit i na Portálos, kterému jsme tady vzali docela málo. Čekal bych víc. Tak jo, světlý svět, pokračujeme. Dostaneme Epic, který se nám bude hodit aspoň do záchodu. A záchod jsme teď nedávno splachovali, takže to si chvilku asi počkáme. Každopádně pokračujeme dál. Už tady máme šestého protivníka, který se jmenuje Přátelský stokový clown. Dobře. Tak, terapeutová panenka. Pecka, jakože úplně na klid, úplně na pohodu. Můžeme rozebrat. Z toho padnou aspoň nějaký krystaly trošku, něco malinko. A já se vůbec nepamatuju, jak to vypadal boss. Jo, už vím. Jasně, to je ta borka, jak leze z té televize. No jasně. OK. Dobře. 41, jo, holka z televize. OK. 41 milionů jsme dostali předtím. Tak teď. No, když já se těším na ty stinný podzemka, jo, až nám popadají ty klíče. Jo, to bych mohl tady aspoň dát vyhledávat. Důl máme tady na 16. Mi tady pod poslední video Zardan psal, že ten důl je bída. Ano, je bída. 16, to je fakt špatný. Je to úplně fuj. Tak jo, holka z televize, pojď hezky, musíme zdolat. Jakože moc nám nedá jako damage, málo docela. No, úplně v pohodě, máme tady bystrý lovec duchů, úspěch odemčen, paráda. 45 milionů XP, to je jakože v pohodě. Třetí ligu superhrdinu si necháme zase na příště, z toho už by mohlo padnout trošičku víc XPček. Tak, já bych tohle potřeboval někam odložit, ať máme místo v inventáři. Tak, tuhle helmu tady můžu hodit, tohle tady můžu hodit. A hnedka budeme mít místo, aspoň dvě místečka, no parádička úplná, no krásný, krásný. Tak, ještě nakrýmě mazlíčky, na to nesmím zapomínat, protože podívejte, kolik mám toho ovoce, to je šílený. Tak, to tam hezky naklikáme, pecka úplná, tak, tady už máme 200. Tak, takže můžeme tady hezky raketčíka. Tohle je za co? Jo, dokončení demonického portálu. To ještě bohužel nemám ani. To je taky špatný. Myslím si, že na tomhle levelu už by to lidi jako měli asi mít. Se schválně podívám. 380 od nás. Za portál cech. Podzemí 46. Tady má 42. Ten má 50 a je menší level jak já. No, takže to vidíte úplně krásně. My máme tady 48, takže 2% nám chybí z portálu, což je docela dost, jako 2% životu nenajdete úplně jen tak někde. To je docela hodně. To bych na to mohl asi zapracovat trošku. Ať to máme. No dneska to z tohohle videa bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Sundali jsme konečně další podzemko. A přiblížili jsme se tak k tomu, abychom udělali zase nějaký ten levlík. By se mi líbilo. Myslím si, až vykosíme tyhle podzemka v tom světlém světě, tady budou ještě ta dvě, tak potom bychom mohli sundat něco v tom stinném, pak se podíváme na tornáda, pak se podíváme na dlouhou řadu idolů. OK, počkat. Aha, Kunigunda to jsem dal, dobrý. Tak jo, to jsme dali taky krásně úplně. Tak pak se podíváme i na ostatní podzemky a myslím si, že tady jako uděláme docela dost levelů. Tak jo, mějte se krásně, já se budu těšit u dalšího videa a ahoj.